S přicházejícími letními dny připravila městská kulturní zařízení v Litoměřicích zábavná odpoledne pro děti a jejich rodiče s názvem Rozpustilé čtvrtky. Každý prázdninový čtvrtek bude připraven program v atriu Domu kultury. První rozpustilý čtvrtek se uskutečnil 4. července. Děti mohly shlédnout pohádku o Šípkové růžence v podání Evy Hruškové a Jana Přeučila. Letní pohoda byla vidět na první pohled. Piknik v trávě, zmrzlina v rukách dětí, pomalované obličeje barvičkami a sami děti se mohly zapojit přímo do divadelního představení. Další letní čtvrtek proběhne 11. července, kdy kulturní dům navštíví kouzelník. Představení začíná v 18 hodin.